Ahoj, už mě opravdu nebaví, když nemáš co hrať, voláš ma Apex a jakmile přijde cool defect in the block, tak mne zavolá, že napíše, hrajete spolu hry pro malé děti. No nic. To nejde vyjadriť ve správě, nejlíp ti to řeknu, jak umím to písničkou, príkladám ní, že doufám, že se nad sebou zamyslíš. Čo? Počkej, musím stišiť Minecraft. Čo to je? Ty pičo! Škoda, že mi taky nezvedneš i můj rank, tak jako zvedáš 7 kilovky, když chodíš do fitka. Ale neboj pičo, i tak tě mám furt rád, seš moje koule u nohy, co občas vezmu do vypka. Ty pičo! A tak se stále můj pavouk. Stále máš lítka jako čističky do zubovky. Podívej se. Pro plnou verzi tohoto tracku poprosím 10 subů. Je koko! Pro plnou verzi tohoto tracku poprosím 10 subů. Nice. Pro plnou verzi tohoto tracku poprosím 10 subů. Pro plnou verzi tohoto... To je taký kokot.